artezanál. To je příjemný gauč. Mám sedět tady takhle s tou rukou za tebou, nevadí ti to, nebo? Já taky no právě můžu, víš, jako že... To koleno, podí se ještě? Ne. Jaká byla vaše bezprostřední reakce na to pozvání? Při těch oslavách jste to nemohli ani vnímat, nebo vnímali? Člověk to moc nevnímá, no, že člověk pije pivo a pak to přijde všechno najednou. Ale já si myslím, že jsme všichni rádi, co kluci. Já jsem to jako docela čekal, to tady to. Jako tady to asi se dalo trošku čekat. Super. Mám klasickou otázku pro každého hosta, na co vy byste se zeptali Jana Krause, kdybyste měli tu příležitost? Je dobrá otázka. Odpovíme na otázku otázkou. Co byste řekl vy? Na co byste se zeptal? Já asi jako kolik neznám. Já bych si třeba zašel na pivo, takže si myslím, že mě zašel na pivko jsem. Já souhlasím s tomu, to je vždycky u toho piva prostě poznáš toho člověka. Jak dlouho ještě budete oslavovat? Já myslím, že asi jako ještě dlouho. Příběh nekončí. Já vstávám, ale já můžu moc zpívat. Ještě u prezidenta budem slavit. To vám přeju, to bude úžasný zážitek a závidím vám. Děkujeme. Já vám přeju, ať se i vydaří dnešní večer a děkuju za odpovědi. Děkuji. A ještě jednou gratuluju.